Když zemře někdo, tak má kolem sebe většinou spoustu svých přátel a rodinu. Ale není tomu tak u každého. Kdo je oplaká, když byli například osamocení námořníci? To všechno se dozvíte v dnešním díle Středečních stvoření. Benčís byli duchové, kteří oplakávali odchod dobrých mužů a přenášeli jejich duše do očistce. Měli podobu ženy, která vypadala a částečně byla kostra. Nosili plášť a občas měli kolem sebe omotané řetězy nebo kotvu. Byly však viděny i případy, kdy vypadala Benčí téměř jako člověk, nebo kdy vypadala skoro jako kostra. Benčí se objevovali, když zemřel člověk, který žil poctivě a byl mravný. Musel také zemřít sám bez někoho blízkého. Také mimo jiné přinášeli duše zemřelého do doby, než slunce umožňuje duším vstup do posmrtného života. Také uměli dát dar lidem, kteří prokázali laskavost někomu umírajícímu. Přesto ale útočili na námořníky, kteří se k ním dostali moc blízko. Černá perla jednou potřebovala vyplout z Port Royal, ale nemohla. Potřebovala k tomu totiž weather gauge, neboli měřidlo počasí. Jack se tedy vydal na větším člunu s Joshimím Gibbsem, Anna Mariou a Martym ho hledat. Cestou narazili na potápějící se loď Karlou a protože potřebovali způsob, jak se bez problémů dostat přes San Silvestre, tak se Jack rozhodl, že ukradne doklady z této potápějící se lodi a budou se vydávat za loď Karlou. Když Jack vešel do lodi, tak v ní našel umírajícího Ira, který byl smrtelně zraněn. Jack mu dal naposledy napít rumu a poté si všiml právě Benčí. Ta vzala duši mrtvého piráta a Jackovi požehnala za jeho štědrost. Ještě než vám ale řeknu, čím Jacka odměnila, tak bych byl rád, kdybyste klikli na to červené tlačítko odebírat, pokud jste tak ještě neudělali. Díky. V Jackově smůle byla nejsilnější stránka irského piráta upřímnost. Já nejsem poctivec. A nepoctivci můžeš věřit, že se bude chovat nepoctiv. Jack tedy nebyl de facto schopen lhát. Kvůli tomu málem všichni skončili na šibenici v San Silvestre. Naštěstí ale zanedlouho zapadlo slunce, duše zemřelého piráta již mohla do očistce a Jackovi konečně skončil jeho dar od Benčí. Během válek proti piráctví pak byly Benčí zabíjeny piráty kvůli zdrojům, které šly získat z jejich těl. Piráti však Benčí viděli jen velice zřídka, protože dobrými muži moc často nebyli. Pokud se ale k nějaké dostali a zabili, tak jim bylo její tělo velice užitečné, protože z něj šla získat spousta cenných surovin. Věděli jste o těchto stvořeních? Můžete mi to napsat do komentáře a pokud se vám video líbilo, můžete mu dát i like. Uvidíme se u dalšího videa. Kapiš to?